Takže nazdar lidi, po týdnu vás vítám u dalšího dílu. Vlastně za celý minulý týden jsem na auto ani nehráb, takže jsem měl docela velkou pauzu, vlastně už je to asi více jak týden. Takže dneska konečně se trošku umouřilo počasí, i když buchy jak nesvítí, ale máme krásných 12 stupňů a neprší, což je teda pohodička. Takže se na něco vrhnu a na to. Tak, jak už jste si určitě v úvodu všimli, tak máme potažený matrace, máme na to ušitý povlaky. Látku vybírala Markéta na ní, vlastně tady si můžeme podívat, jak jsou ušitý. Dva ty prostřední kusy jsou spojený takhle nahoře a přední a zadní kus jsou samostatně. Takhle tam máme hezky všitej zip, vlastně, který je takhle schovaný. Je to moc pěkný, hrozně se mně to líbí, je to super. A dělala nám to vlastně tady ta šikovná paní v Pardubicích. Takže kdybyste někdo chtěli a měli zájem nebo měli cestu do Pardubic, tak se na ní obraťte určitě, bude ráda a myslím si, že ta práce je opravdu superová, jako při poměru cena a kvalita té práce si myslím, že to je fakt super. Na co bych se dneska chtěl podívat, je vlastně tady ta deska pod postelí. Vlastně co nám tady vlastně zakončuje ten úložný prostor. A potřebuji se říznout tak o centiák tady nahoře, protože vlastně když z té sedačky složím postel, tak si to sedne na tuhle desku a jakoby se to houpe, takže potřebuji prostě, aby to bylo kratší, takže ji znovu vyndám. Seříznují a pak ji tam dám zpátky. Další věc, co bych potřeboval, co ale dneska dělat nebudu, protože na to nemám věci, tak je tady ta lišta dřevěná, co je. Tak začala praskat samozřejmě, protože ne každý si dává bacha, nebo ne každý to ví, nepřipomínám to. A šlapou lidi, nebo i já občas mě stane, že šlápnu takhle na to a jak vidíte, tak prostě to začalo praskat. Jo, takže to vymontuju, koupím novou, pravděpodobně hliníkovou, protože ta dřevina, to je tady nesmysl, to prostě nevydrží a vyměním to. Takže tohle bychom měli, hezky nám to tam sedí. Možná to nebylo potřeba tolik, ale to nevadí. Každopádně teď už to hezky sedí, ta postel, a myslím si, že super. Takhle jinak to vypadá v tom složeném stavu. Tamhle ty dvě zásuvky, takže vlastně můžeme být napojený, i když budeme ležet. Takže paráda, ještě co jsem vlastně udělal. Jsem ani nenatáčel, protože to bylo v průběhu týdne, jsem se najednou zbláznil a šel jsem to dělat, tak tady vzadu vlastně byla folie. Jak můžete vidět, teď je přesto vidět trošku víc a předtím tam byly nějaký nápisy, já nevím, od firmy, co to asi měla předtím, nějaký sádrokartony a takovýhle voloviny, takže to jsem dal pryč a už tam konečně není, takže krásně čistý sklo. Tak, fochy mám tak nějak připravený, co jsem teď dělal odpoledne. Tady vlastně můžeme vidět, jeden je opravdu úzký, ten nechám na nastrkávání talířů, sem přijdou další nějaké drobnosti a tady hrnce a spol. Jo, vlastně máme tady ty talíře, ty smaltovaný, co jsme dostali k Vánocům. Takhle se tam krásně vejdou. Tak, další trošku progres. Tady jsem zkusil, jak to tam bude všechno sedět. Tady zatím jeden hrnec. Uprostřed jsou tam dva talířky a pánovička. Tam byla se zatím jenom dvě misky a takhle na dveřích budou pověšeny nějaké ty dva hrnky, což si myslím, že je docela dobrý nápad, protože to ušetří spoustu místa. A vlastně jde to tam takhle krásně zavřít. Jo, je to tam úplně přesně akorát na to, bych řekl. Takže super. Tady zdarec, máme tady další den. Dneska jsem byl tak nějak nakupovat, jenom tady u nás přeloučí, takže nic moc velkého.
v Tesku měli v akci vlastně takhle cerezit na vlhkost, což je jedna věc, kterou jsem do auta určitě chtěl, protože co si pamatuju na Zélandu, tak vždycky, když jsme se ráno probudili, tak byly plný okna vody a jakože té vody bylo fakt hodně, tak doufám, že tohle nám pomůže, že to bude nějak fungovat. Nevím, ještě jsem to v životě neskoušel, tak uvidíme. Další věc, koupil jsem zarážky vlastně na dvířka, protože původně jsem to chtěl udělat na magnet, zkoušel jsem to včera, ale ten magnet není dostatečně silný, takže vlastně jsem koupil takovýhle obyčejný, že jo, zarážky. Teď se půjdu stříknout na černo, aby mě to tady ladilo se vším, a půjdu to tam pak nainstalovat na ty dvířka. Tak jsem se rozhodl to prostě nějak tolik neřešit, protože je to prostě stolek, a když si pamatuju i za Zelandu a prostě takhle, co jsem kde potkal koho, tak v těch autech, co lidi jezdějí, tak to je kolikrát hrůza, anebo prostě je to jednoduchý a všichni si to užívají, takže jsem to prostě udělal tak, že jsem vzal věci, co mě tady zbývaly, jako třeba i tu desku na stůl a vlastně desku na nohu, a udělal jsem tohle. Jo, tady jak jsem říkal, tady se to položí na ten stolek nebo na tu pracovní desku. A tady máme takhle jakoby nožičku, jo, tak funguje to takhle. Stolek postavený za chvíli, řekl bych, že drží jakoby docela dobře. Na nějaký kafe nebo na nějaký jídlo si myslím dostatečný, asi i na notebook, což si myslím, že bude super. Takže to bude takhle. Velice dobrý přístup. Člověk může okolo toho i vylíst ven. Z druhé strany vlastně tak, když budu v křesle. Z druhé strany vlastně tak, jak když budu v křesle, tak tady budu sedět. Můžu se i opřít a myslím si, že došáhnu i na to kafe, co budu mít tady položení. A když ne, tak prostě si sednu takhle. A normálně se najím takhle. Že budu mít talíř, tady budu mít něco prostě. A myslím si, že je úplně dostačující. Jednoduchý, efektivní a za 0-0 prd ve finále. Co jsem vám teda ještě zapomněl říct, ono to stejně z tohohle úhlu pohledu nebylo vidět, tak na vrchu je zatím normálně OSB deska, ale chci to potáhnout stejným linem, co mě vlastně zbylo odsaď, takže to přijde takhle na vrch. Bude to i ochrana jako i proti polití a tak dále, no. Aby to tak nějak vypadalo. Další věc, co bych vám chtěl ukázat, taková sranda. Markéta na netu objednala světílka. Mysleli jsme, že nejdřív pověsíme nějak po autě nebo to, ale jak můžete vidět v poměru s rukou, ty žárovky jsou opravdu skoro ve skutečné velikosti, takže jsou větší teda, než jsme předpokládali. Ale nevadí, jako asi je budeme mít nějakou záloze, a když tak je navěsíme někde a nebudeme používat na nějaké navození atmosféry. Ale byly na baterky. Jo, je to na 3 tuškovky. Což je sice dobrý, protože to můžete navěsit mimo auto a nepotřebujete žádný kábel a prostě svítíte. Na druhou stranu ta spotřeba by byla asi trošku větší, kdybychom to měli v autě. A když máme teda tu baterku nabíjenou solárem, tak proč to nevyužít? Takže jsem vzal starý USBčkový kábel, který už byl na konci stejně roztřepený. Jo, tady jsem ho ušmyk a vlastně dal jsem plus na plus, minus na minus. S tím, že jsem teda zachoval to, že ještě jde to použít na ty baterky, jo, takže což si myslím, že docela v pohodě. Tady jsem to normálně napojil do zásuvky, jo, zapnem a světýlka svítěj, takže můžem svítit normálně v autě z toho USBčka, vlastně z té 12-kový žárovky, teda zásuvky, a nebo venku potom na ty baterky, takže jenom takhle. Tak další věc, co tady teda mám, jsou tady ty šoupata. Akorát to trošku nasvětlo, akorát je problém, co už mi došlo samozřejmě až později. Fungovat asi budou, ale jakmile s tím párkrát pohnu, tak samozřejmě vykoukne také stříbrná a určitě se to brzo i ošoupe celý, takže to nebude také celý černý a nebude to také hezký, jo. A jak vidíte, tak
vlastně takhle to ani pořádně nejde, protože je tam ta vrstva navíc tý černý, takže stěží, no, tak uvidíme. První dvě šoupata hotový, další dvě teda ještě schnou. S těma teda vůbec nejsem spokojený, jak vypadají, i nefungují úplně přesně tak, jak jsem si představoval. Ale nedá se nic dělat, hlavně že nějako fungují, ty dveře držej, takže to tam také nechám a nebudu už řešit takovýhle zbytečnosti a detaily. Tak hotovo, stůl máme potažený linem. Takže stůl už je ready, doufám, že to teda bude držet, no, uvidíme. Přilepil jsem to tam hodně páskama ze spoda, tak snad to nějakou dobu vydrží. Takže stůl je ready, doufám, že už mám uschlý další ty šoupata, abych mohl dát jedno sem a pak další tam ze zadu. No a to bylo asi pro dnešek všechno. Takže pro dnešek končím, jak jste mohli vidět, začalo venku pršet, takže už se stejně nedá venku nic dělat, to ale nevadí, protože tak nějak mám všechno hotový, co jsem dneska chtěl stihnout. Tak tenhle víkend vlastně nikam asi nepojedem, protože má být ještě docela zima přes noc, takže ještě trošku zamakám na autě, aby to bylo hotové jako z největší části. Pojedem asi až příští týden, jsme se dohodli s klukama, že bychom zajeli na takový mini srázek, takový víc komornější, takže to asi poprvé otestuje Mítka, to samozřejmě uvidíte. Horší co je, že nevím, jak zůstaneme v teple, protože vlastně po celém autě jsou okna všude a tam jsou docela velký tepelní ztráty, takže se pokusím, aby ty závěsy byly hotové co nejdřív, aby aspoň nějakým způsobem se zamezilo tady těm ztrátám a my jsme neumrzli a přežili to nějak. Protože teď vlastně, když sedím v tom autě a venku prší, tak není až zas takový teplo, jako jo, netopím tady, sedím tady chvíli, celou dobu bylo to auto otevřené a větralo se, takže nemůžu čekat, že tady bude buchví jak. Ale ve finále teď je ta izolace jakoby zbytečná celkově, protože tady je i tak zima kvůli těm oknům, jo, takže uvidíme, jak se to pak změní s těma závěsama a doufám, že mám to takhle teplíčko. Takže jo, pokud chcete vidět nějaký další videa, samozřejmě budou. Přestavby už nevím teda kolik, protože se pomalinku, ale jistě blížíme ke konci, což je super. Ale další videa pak budou z té naší cesty po Evropě. Takže nás odebírejte, lajkujte, komentujte, ptejte se na co chcete. Pokud budu vědět, tak odpovím. A u dalšího videa se mějte zdarec. Jo, jinak ta odběrová kolonka by měla být někde tady.